Takže čau lidi, já si tam u dalšího videa, dneska to budou piškvorky tady s Natkou. Ahoj. Takže já tady před chvilkou dělám blbosti a teď jako kdyby byla normální. Máme tady celou obrazovku a abyste tady můžete vidět, na čem to hrajeme. Tak jo, dáme si 2 lidi. Tak jo, tak já začnu. Já jdu sem. Sem? Sem. Semhle? Tak já jdu sem. Ty jdeš sem? Já jdu sem. Ty jdeš? Semhle? Já jdu sem. Takže nikdo nevyhrál. Nevím, no, já nevím, kdo, kolika je to kolo. Počkej. Uvidíme, jak nám to vystačí. Jo, tak já jsem teď kříž. Ne, ty začínáš teď. Dobrý, střídá se to, takže ty jdeš sem? Tak já jdu sem. Já jdu sem. Sem. Tak já jdu sem. Mohla jsi vyhrát. Ale teď nikdo nevyhrál. No, tak dej. Kam můžeš jinam. Dobře, super, jdeme dál. Teď já jdu doprostřed. Ty jdeš? Jdu sem. Tak já půjdu sem, Já půjdu sem. Sem? Tak já půjdu sem. Sem? Tak já půjdu sem. Zas nikdo. Ježišmarja, mi... Hele, tak ty, kam jdeš? Sem? Já jdu sem. Semhle? V tom případě já jdu sem. Sem. Všiml jsem si toho. Mohla jsem vyhrát do prčic, tady kdybych dala to. Jo, já do prčic, já jsem to nevšimla. Jo, tak já to taky všiml. Teď já jsem kolečko, že jo? Tak já půjdu sem. Já jdu vedle tebe. Tady? Tak já půjdu sem. Sem. Doprostřed. Jako tady. Sorry. Tak. Jo. Jo. Ne, ale to nešlo. Nešlo. Já jsem player 1 a ty jsi 2, jo? Jo. Tak jo, kam chceš jít? Semhle? Tak já půjdu sem. Já půjdu sem. Já půjdu sem. A já půjdu sem. Sem. Nikdo? No tak nevím, kolik dáme kol, dáme asi kolik nám vyjde, tak já půjdu sem. Já půjdu sem. I když někdy prohráme, to byste. Já půjdu sem. Divnej tvar, tak jo. Já půjdu sem. A teď nikdo nevyhraje. Jak je? Tak jo, teď kam půjdeš? Jo. Bohužel nemůžu. Nakonec jsem zjistila, že nemůžu natáčet víc než 10 minut, ale plánuju už to, že si koupím plnou verzi Bandicamo. No takže pak budete mít delší videa než jenom 10 minut a bude to zábavnější a tak já jdu sem. No, nevím, jestli to bude teda zábavnější, jo, ale... Třeba No tak aspoň to bude delší. Zábavnější asi ne, co? Já nemůžu dělat zábavný video. Nikdo nevyhrál, jak jinak. Jsme dali 7 kol. Aha, no, tak jo. Já půjdu enemy leader. To bylo náhodný úplně. Sem? Jo. Dobře, tak v tom případě já jdu sem. Takhle. Počkej, no tady. Tady? Jo. Teď tady. Abys nemohla jakoby ten křížek tady mohla. To nemůžeš teď. Teď už to nevyhraješ. A já taky ne. To už prostě. No. To už prostě ne. To už prostě říká ne. Dělej. Sem? To jsi ty. Jo. Jo, já jsem. A já mám předtím nebo? Já... Sem? Sem? To nikdo nevyhrál, no. Jak jinak? Hej, my jsme to tak dlouho hráli, než jsme to prostě... My to obě blokujeme a obě se snažíme vyhrát, což znamená, že se prostě... My jsme to tak udělali, že už se nikdo prostě... Že nevyhráváme skoro. Že skoro se nevyhrává. Sem? Já půjdu semhle. Já jsem. Zase nikdo, ale furt vyhrávám já. Ten jeden bodík si tam střežím, jako oko ve svý hlavě. Kam jdeš? Sem? Sem?
Semhle? Tak jo. Nezbývalo nic jiného. Je víc kol ještě. Já myslím, že Je víc než 10 kol. Je nekonečno kol. My to stopneme, omlouvám. Tak jsme zpátky. Ježiš. To je můj pravný někdo, nebudu říkat. Tak jo, kam dáš ty? Tak kdybych to zapomněla stopnout. Sem? Ne, tady. Sem? Jo. No, tak já půjdu sem. Já jsem vyhrála jsem. Tady. No jo. Tak já jsem zase vyhrála. To je blbý. Je to jedno, takže. Je to jedno. Tak teď si musíme stražit body obě. Nejsme kluci, my jsme holky. Ne, já nejsem kluci. Holky. Počkej, jasně, že nejsme holky. Hej, tak já jsem. Vyhrála jsem. Ne, jo, vyhrála. Ale to nešlo, tady jsi mohla dát tohle. Je to. Tady. Jo, To nešlo zablokovat už. Tak já jdu sem. jdu sem. Sem? Já půjdu sem. Půjdu sem. To bylo úplně zbytečný to dát. Sem, tak já jdu sem. Vedu. Ježišmarja. Nezahrajeme si nějakou jinou hru, piškolky jsou podle mě nudný. Tak příště třeba. Jo, jasný. I teď jsi ty. Jo. Ne. Sem? Jo. Ty vole. No jo! Vedu o dva, pojď. Jsi šel sakramenský hajzl. Můžu už někdo vyhrát. Tady jsem mohla. Tak že jsem to tam dala teda. Sem? Jo. Tak já půjdu sem. To nešlo, kdyby si to nedala sem, tak bych si vyhrála tady. Já budu o 4. Já bych to ukončila. Ještě jednu hru. Poslední. Ne, do 15 dáme. Ne, do ještě 14. dvě hry. Ne. Tak jednu. Dobře, tak já jdu sem. Stejně už nikdo, ne, stejně můžu vyhrát jenom já, takže jako jo. Určitě sem. Sem. Absolutně nechápu, proč jsem ho tam dala, ale jdu. Nikdo nemůže. No, tak tohle by bylo asi všechno z tohohle videa, takže já se s váma loučím a čau! Ahoj.